Hrušková filmová pětka, druhá část. Článek obsahuje spoilery. Připoutejte se prosím, 1980. Délka filmu 88 minut. Obsazení Robert Hayes, Julia Hagerty, Lloyd Brights. A nyní se vrhneme na jednu z největších klasik a zároveň zřejmě nejlepší komedii všech dob dle různých anket. Možná je to také tím, že vědecké studie dokázaly, že se během divák průměrně zasměje třikrát za jednu minutu. Ano, čtete správně, třikrát za jednu minutu. Takhle to zní vlastně až s podivem, protože jde o velmi jednoduchý příběh, aspoň v rámci dějové linky. Prostě jednoduše máme letadlo směřující z Los Angeles do Chicaga, ve kterém dojde k hromadné otravě jídlem, jež vykolejí nejen většinu cestujících, ale také řídící posádku. Do kokpitu dá bývalý námořní pilotec striker, který do letadla nastoupil kvůli usmíření se se svou přítelkyní a letuškou v jednom jménem Elaine. Problémem však je, že Ted si nese trauma z dob své aktivní služby a tak se léta vlastně bojí. Nakonec ale vše dobře dopadne a to i za pomoci jedinečného a ikonického nafukovacího panáka autopilota, který když začne ucházet, tak můžete jen hádat, kde se asi dofukuje. To je ale jen jeden z mnoha vtipů a narážek, co se ve filmu objevují a rozhodně není v mé moci je všechny vyjmenovat, zvláště po původním sdělením o smíchu třikrát za jednu minutu. Ale tak dobře, zmíním ještě jednu oblíbenou scénu a to uklidněte se. Směřující, vyšlující, cestující. Jenže ono uklidnění se postupně stupňuje od pouhého třesení s dotyčnou po její fackování až náhled na celou řadu spolucestujících s pomůckami pro její uklidnění. Od boxovacích rukavic po baseballovou pálku. A parodie na horečku sobotní noci taky stojí za to. Připoutejte se prosím jednoduše film, který vás pobaví a na který si musíte udělat vlastní názor. Podstatné je, ale hlavně ho nebrat moc vážně, protože jde opravdu po celou dobu o komedii a parody. Mimochodem existuje i druhý díl, ale jak to tak bývá, když se vám podaří natočit Perla, tak je velmi těžké jí zopakovat. Let číslo 93, délka filmu 111 minut, obsazení Chaney Jackson, Khaled Abdallah, Lewis Alsomary. Od nejlepší komedie všech dob se teď vydáme k jedné z největších světových tragédií a to 11. září 2011. Asi není třeba moc popisovat, co se tehdy událo, ale přeci jen v krátkém schrnutí došlo k teroristickým útokům, při kterých byla unesena čtyři dopravní letadla. Dvě z nich narazila do budovy Světového obchodního centra v New Yorku a jedno do budovy Ministerstva obrany v USA. A to čtvrté? Tak jeho cílem se měl stát prý Bílý dům či kongres, ale nestalo se tomu tak díky hrdnickému činu jeho pasažérů. Ale pojďme to vzít pěkně po pořádku. Let United Airlines 93 byl vnitrostátní let z letiště v New Yorku v New Jersey do San Francisca. Onoho 1. září byl let unesen čtyřmi teroristy, kteří převzali nad letadlem kontrolu a nasměrovali ho směr Washington DC. Pasažeři byli mezi tím nahnáni do zadní části letadla, kde se několika lidem podařilo pomocí telefonů zkontaktovat své rodiny, které je informovaly o proběhlých newyorských útocích. Pasažeři se tak rozhodli zabránit dalšímu útoku a to s nasazením vlastních životů, což mělo za jak souboj s teroristy, ale bohužel také zřícení letadla, které nikdo nepřežil. A přesně celý předchozí odstavec schrnuje děj zmíněného filmu, na kterém spolupracovali i rodiny obětí. Celkově jde o film, který opravdu chtěl situaci zachytit, takže valná většina obsazení jsou nejherci a jako posádka vystupují skuteční piloti a letušky. A to vše jednoduše přispívá k autentičnosti, ze které však opravdu mrazí, proto film nedoporučuji těm, kteří nemají tohle moc rádi. Je to bohužel zachycení smutné reality, které víte, jak vše dopadne, ale přesto do poslední chvíle doufáte, že tomu tak nebude. Film je ohodnocen jako 274. nejlepší film z 85% na československé filmové databázi a za mě osobně dostává celých 100%. Letoška první třídy 2003, délka filmu 84 minut, obsazení Gwyneth Paltrow, Kristina Applegate, Mark Ruffalo. A skončíme kapku veselí a to asi nejhorším filmem z celého výběru, který má na československé filmové databázi pouhých 49%. Ostatně je představitelka hlavní role letušky Donny Gwyneth Paltrow film považuje za špatný a roli vzala jen kvůli penězům. Pro mě je to ovšem typická americká komedie s naprosto jednoduchým dějem, tedy film, který vás zabaví, když nechcete moc přemýšlet. Ostatně o co tedy ve filmu jde? Hlavní hrdinka Donna Jensenová je maloměstská dívka z Nevady, která neprožila moc šťastné dětství, nebo její matka byla bývalá stripterka a pravidelně si domů vodila všemožné pánské návštěvy. Do ní je se tak dostat od domova co nejdál, což se jí zpočátku moc nedaří. Při práci v místním supermarketu v oddělení zavazadel se zamiluje do letadel a cestování a poté, co se s ní rozejde přítel, uvažuje o dráze alkoholičky. Než však uvidí interview se světoznámou letuškou Sally Westnovou, jejíž životní příběh je podobný příběhu samotné Dony. Ta se tak rozhodne pstát také letuškou a odstěhuje se do jiného města, kde získá práci u Sierra Airlines, které patří mezi nejhorší aerolinky v USA. Její první let je katastrofální, protože Donu přem mohl strach, ale nakonec si na vše zvykne a později se svými kamarádkami absolvuje pracovní pohovor do letecké společnosti Royalty Airlines. Ano, to je ta společnost, kde působila i zmíněná Sally Westnová, se kterou se Dona setká v rámci kurzu na letušku. A pozor, přichází hlavní západka, takže spoiler, kurz se zakončí testem, který Dona doslova projede a skončí jako letuška na místních linkách, zatímco její kamarádka Kristýn získá práci na těch mezinárodních. Vyšlo vám to? Ano, Kristýn totiž zaměnila testy a ještě ke všemu společnost okrádá o věci pro cestující, takže když se na vše přijde, končí to s ní špatně. Do toho tu máme nějakou tu milostnou záplatku, která se také zkomplikuje, což všem už spoilerovat nebudu, ale nakonec vše dobře skončí. Někdo sice může protočit oči, jak je to celé vlastně banální, ale i takové filmy jsou prostě někdy třeba. Ostatně řekněte, určitě taky máte nějakého takového kostlivce ve skříně, ne? Ale přiznávám, že právě ona jednoduchost a pozitivita mě k filmu asi vábí a navíc celý proces výběru letušky se mi zdá zajímavý. Je to prostě tak. Tak a to by bylo pět mých oblíbenců s leteckou tématikou, ale dalo by se samozřejmě najít i další. A jak jste na tom vy? Znáte, či jste viděli některý ze zmíněných a nemáte nějaký film k doporučení? Budu jedině ráda.